Kde to jste, holky? V Polsku. V Polsku, jo. Co tady budete dělat? Pojedeme na dům na strom. Nebo na dům na strom. Ty bláho. Vy jste teďka jak obři. V Arabele. Nerošlápni ten domeček, obře. Tohle taky dneska uvidíme. To je v Karpači. Patrik Rybar! Dobrý? Jo. Dobrý? Jo. Dobrý? Jo. Co se kouknu? No,
Čau Horálky. Čau. Kde to jste? V Polsku. Teda. Na mini dovolený v Karpači, že jo? Jo. Odbočte doprava. Je. A kde budete bydlet? Treehouse. V Treehouse. Elinko, co to znamená český Treehouse? Na straně. Teda, to jsi překvapila, dobrý. Silák. Za 300. Padaj tady na nás kameny. Odbočte. Čau. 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 Rourek, rourek. Rourek. Tak která je ta sněžka? Kam to jde, Témí? Do domu na stromě. Do domu na stromě? Tady jo. Tady někde něco vidíš, jo? Ty blaho, tady opravdu něco je? Tak který to bude? Tadle ten? Nebo tamhle ten? Ty bláho. Tak co? Dobrý. Budeme se jít okno nahoru? Kopalna. Ty plá. Budeme se jít okno nahoru? Můžete. Tak to je hustý. A co tady kapsa na kapsa, a co ještě tady mají? Jo. Sklenička na víno. No. Nejdůležitější vybavení. Tak co, mamísku? No, krásný. Tak to je trošku pohoda, co, Mourku? Jo. Ty jsi na stromě, jo? Jo. Teda vy jste na pikniku, jo? Jo. A kde to jste, holky? V Polsku. U Treehouse. Jo. U Sněžky.
Tohle byste si tady udělali pěknou pohodičku. Tak co, líbí se vám tady? Kdo to tam mává, Lojza nebo Bořek? Lojza! A kde to jste? Porto, Treehouse! Treehouse? Ano! To nevím, ale tamhle... Elinko, jdeš na Sněžku? Jo. Tak zítra? Ať to máme letos už za sebou? Ať to už máme letos za sebou, Sněžku? Jo. Den dobrý. My jdem teraz k vodopadou. Těšíš se? Jo. Jo, už to slyším. To je krásný, to je krásný, to je luxus, to je dobrý. Krásný, vem si mě už. To se ti líbí, jo, velikonoční. Tada! Ty to voní. Čau. Teda vy tady máte pohodičku. Ty se učíš, Eli. Jo. Košnice, jak se učíš? No tak to máte slušnou pohodu na Treehouse. Pizzu, jo? Ty bláho. Děkuji. Dobrou chuť. Linko, ty tady dneska budeš spinkat? Jo. To se nebudeš bát? Ne. Tak zdravím, zdravím. Dobré dopo. Čau. Čau. Kde to seš? V Polsku. Ale kde? V domě na stromu. V domě na stromu? Jo. No jo. Fakt je to tady nějaký takový. Jak jste se vyspinkali? Dobře. Dobře. A kolik je hodin, mamko? Teprve půl sedmi. Cože? To máš dobrou pohodu. No, a sedíš tam sama, nebo tam někoho máš sebou? Má tam hovado. To je to hovado. Čau, Mišo! Čau!
sněžina. Teda tam je nějaký krásný ubytování, mamko, koukej. Nikdo nám, ale už nám tam někdo mává. Myšičko, je ti teplíčko? Středně. Středně. A tobě? No, středně. A tobě? Dobro. Krásná cesta, viď? No, no jo, ale... Tak co myslíš, Alinko, uvidíme dneska sníh zblízka? Jo. A Jemičko, ty? Jo. Myslíš, že jo? Jo. Tak to jsem zvědavej. Tak půjdeme tady po ty ukrajinské barvě. Tak jak se ti šlape, Elí? Hele, to je nějaký chcíplej kocour. To je Rourek! Rourek, Rourek! Linko, co to je tam před náma to bílý? Cože? Sníh. To je kombinace barev. Krásná, čistá, zelená. Krásná, modrá, azurová a bílá, krásná. Snížek. Ani já tam nemůžu, teď jsem úplně ohrožený. Sakra. Slepice tady někde budou. Mamka řekla, že už nemůže, tak odpočíváme. Holky by šly dál, že jo? Ne. Mamko, tak jak je to? Ty jsi chtěla pauzu? Mě, že nemůžeme jít nahoru, bude málo kilometrů. Teda, co jsi to našla, Lí? Sníh. Lovizo, ty jsi taky viděl sníh? No, já jsem si do toho šáhl. Teda, ty už máš jednu pracku od moře špinavou, druhou od sněhu. Yeah.
Ideální obutí. Jarní boty. No. Čekat. Jsou za dva dny Velikonoce, že jo? Kolik sněhu. Ty bláho, to je cesta. Tak co, Mourku, jdeš se koupat? Občerstvení pro Lojzíka. Občerstvení. Rourek, Rourek, to je Rourek. Topni si normálně, Anna jako ožerala. Dej si nohy blíž k tomu, když stojíš úplně na křemu. Ona ještě střízlivý ze včerejška, že jo, Eli? Tady a pak máme tě, jo. Tak co, je mi dobrý? Jo. Čau. Čau. Let's go, Myslakovice. Kde to jsme, Emi? Na vyhlídce. Na vyhlídce. Čau. Čau. Kde to jsme? Nevím. Jak nevím? Na Karpatce. Na Karpatce? Ne, Karpatce. Veselé Velikonoce přeje Lojzík a Rourek. Lojzík, Lojzík! Dole! Tak Mourinka jde na bobovou dráhu. Závidíš jí to, Emi? Oh.
tak jsem to neudělá všichni sběra mě bourali. Ale. Chovej ten lístek pak do kapsy. Ano? Ještě seš tam! Jeď! Jdi! Tak vysl, pojď. Jsi odpoutaná? Dobrý. Ještě napsat. Molku? Jo. Tak, poslední výlet v Polsku. Kde to smerení? Nevím. Tak co, Mourku? Dobrý. Konec dovolený, co? Jak se vám tady líbilo? Dobře. Dobrý, tak se nás někdy pojedeme? Jo. Tak kamero, pápa z Polska. Čau. Ahoj, děti, ahoj.